Vítejte, právě začíná Kopřivnický magazín. Máme za sebou další zářijový a poněkud chladný týden, který si opět připomeneme prostřednictvím naší kamery. Zavítáme na nové diagnostické pracoviště do Tatritrak, prohlédneme si tatrovácké veterány a nebudou chybět aktuality z radnice a souhrn ze 7. zasedání zastupitelů města Kopřivnice. Navštívíme festival Medu a písničky a představíme pěvecký soubor Gaudium. Ve sportovních zprávách se podíváme na mistrovství Evropy v dodgeballu, na novou ledovou plochu zimního stadionu a nabídneme další aktuální sportovní výsledky. Na závěr zamíříme do archivu a připomeneme vybrané reportáže odvysílané v září roku 2000. Teď už víte, co vás dnes čeká. Začínáme událostmi z města. Akciová společnost Tatratrak otevřela slavnostně v úterý 8. září nové moderní pracoviště diagnostiky vozidel, do kterého investovala 40 milionů korun. Jeho realizace trvala 6 měsíců. Vedení společnosti vidí v diagnostickém centru symbolický milník a významným hostům, partnerům a akcionářům jej představilo navíc u příležitosti 80. výročí od registrace své ochranné známky. My to bereme jako takový přelomový mílník, protože ta firma se poslední 2 roky zachraňovala a v tuto chvíli vlastně ta hrubá záchrana už se zdá být u konce, skončená a ta firma si zaslouží, aby se dále mohla rozvíjet. To znamená, otevření kompletního nového pracoviště diagnostiky je pro nás takovým předělem, kdy vlastně ta záchrana operace přechází v další rozvojovou činnost. Nové pracoviště nahrazuje dosluhující část areálu vybudovanou v 80. letech, které nevyhovovalo technologicky i v rámci zakázkové výroby. Diagnostika vznikla jako vestavba v už stojící hale u montážní linky a kapacitně je navržena na projetí okolo 2,5 tisíce vozů ročně. Diagnostika představuje vlastně finální fázi výroby nebo montáže a výroby nákladních vozidel Tatra. A její takové gro je příprava těch vozidel před prodejem zákazníkovi. To znamená kompletní kontrola, seřízení brzd a světel a příprava vozidla k prodeji zákazníkovi. Jde tedy o nejdůležitější součást procesu výroby vozidla. Po stránce technologické je diagnostika vybavena speciálními prefabrikovanými montážními jámami, ve kterých mají pracovníci přístup k vozidlu ze spod. To znamená, velmi dobře vidí ke všem komponentům a agregátům, které potřebují zkontrolovat. Dále je to pak taková ta nadzemní část, to znamená, auto po všech kontrolách a seřízeních musíme umýt. To znamená, máme tady nainstalovanou speciální myčku nákladních vozidel a případné opravy nátěru, k jeho poškození může v průběhu těch montážních operací dojít, provádíme v lakovacím boxu. Úplným finále potom je konzervace vozidel, to znamená, připravujeme pomocí speciálního antikorozního nástřiku vozidlo tak, aby zákazníkovi co nejdéle vydrželo ve stavu bez koroze. V loňském roce bylo v Tatře proinvestováno okolo 100 milionů korun. Co se týče jednorázové částky, je diagnostika největší rozvojovou investicí za posledních několik let a připravují se další projekty. V tuto chvíli se dopracovává generál rozvoje areálu, kdy chceme sestěhovat ty klíčové provozy do nějakých logických uskupení a následně bude vlastně podle priorit následovat oprava revitalizace jednotlivých korpusů té výrobní části společnosti. Za rok 2014 tržby automobilky dosáhly přes 3,7 miliardy korun, tedy o 24% více než v předcházejícím roce. Letos by tržby mohly podle generálního ředitele převýšit 4 miliardy korun. Minulý týden se oficiální delegace, vedená starostou Miroslavem Kopečným, vypravila do Maďarska až téměř k rumunským hranicím, do města Békéš. Velkolepý místní festival uvítal 4. září nejen Kopřivnici, ale také další delegace z partnerských měst.
Rumuni, Srbové, Poláci a Češi byli významnými hosty 17. ročníku akce Mazak Fálvi Nápok, tedy slavnosti provazů. Kopřivnice získala již vloni pozvání díky svému družebnímu polskému městu Myškov. Maďarský Békéž je zase partner Myškova. Maďarská strana se vloni u nás účastnila dnů techniky a má zájem o partnerství s Kopřivnicí. Návštěva festivalu byla jedinečnou prezentací malého městečka na jihu Maďarska, velikostí srovnatelného s Kopřivnicí. Na obrovské třídenní městské slavnosti Békéž představil všechny své priority a možnosti. Zúčastněné delegace se mohly v rozsáhlých programech a exkurzích seznámit s historií i současností městečka. Zástupci obou radnic projednali možnosti navázání vzájemné spolupráce. Ta se i přes 650 kilometrů, které od sebe dělí, obě města rýsuje ve sportovních projektech pro školy. Ulice Obránců míru před základní školou doktorky Milady Horákové a část ulice Lidické budou v souvislosti s během rodným krajem Emila Zátopka dne 19. září uzavřené od 8 do 11 hodin. Součástí tradičního půlmaratonu, který je letos pořádán po 13., proběhne centrem města od 9 hodin také lidový běh pro všechny zájemce bez věkového omezení a následovat bude 6. ročník běhu dětí Kopřivnicí. Hlavní závod odstartuje Dana Zátopková v 11 hodin. Město Kopřivnice aktuálně nabízí do nájmu dva byty. Jeden o velikosti 1+2 na ulici Obránců míru a druhý na stejné adrese o velikosti 1+3. Menší byt je určen všem zájemcům za podmínky uzavření písemné dohody o přistoupení k dluhu. Závazek musí být uhrazen nejpozději do konce října. Druhý byt mohou využít nájemci městského bytu, pokud se jedná o pár s minimálně dvěma nezletilými dětmi. Vyplněnou přihlášku můžete odevzdávat v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 16. září a v případě bytu 3+1 do 21. září na radnici na oddělení bytové správy. Zimní semestr Akademie třetího věku 2015 a 16 je již téměř obsazen. Na 100% je zaplněn předmět Ladislava Cvíčka o českých dějinách, na co můžeme být hrdi. Zhruba 10 míst je ještě volných pro virtuální přednášky dějiny oděvní kultury 2, astronomie a výtvarné techniky. 14. ročník přednášek pro seniory začne 6. října v Akademické posluchárně Kulturního domu. Budova kabelové televize v centru města se stala energeticky méně náročnou. Kolem jdoucí to poznají především díky novému vzhledu. Revitalizace, která byla započata v květnu, trvala 3 měsíce a téměř 500 000 korun byla kryta z operačního fondu životního prostředí. I když kabelová televize využívá budovu bývalého anexu již od roku 2009, kdy proběhla rekonstrukce vnitřních prostor, až v letošním roce došla řada na obvodový plášť. Stavební práce probíhaly od Velikonoc letošního roku do konce července, kdy byl proveden závěrečný úklid a předáno staveniště. Ve výběrovém řízení vyhrála zakázku na dodavatele stavby firma Staseco Plus, pocházející z Českého Těšína. Největší komplikací byly vzhledem ke stáří chybějící stavební plány funkcionalistické stavby. Například na střeše byla téměř půlmetrová provlhlá vrstva cihel a stavebního materiálu, který musel být odstraněn, aby budova získala izolovanou střechu odpovídající dnešním požadavkům. Celá úprava probíhala ve spolupráci odborníků z radnice, oddělení strategického plánování a oddělení investic. Novou fasádu navrhlo architektonické studio Kamila Mrvy. Celkové náklady činily téměř 6 milionů korun, z toho dotace z operačního fondu byla 2 miliony 267 tisíc. Korun. Zbytek byl hrazen z finančních rezerv vytvořených v rámci hospodaření kabelové televize. Nový plášť výrazně zlepšil tepelné vlastnosti budovy a v dalších letech tak společnost ušetří finance na její vytápění. V sobotu 5. září měli milovníci historických automobilů opět možnost obdivovat v centru Kopřivnice nablízkané veterány. Domácí Tatrovky do svého rodiště zamířili v rámci 46. ročníku mezinárodní Tatra veterán Rally Beskydy 2015. Posádky se u nás ale dlouho nezdržely. Po povinném soutěžním úkolu vozy zamířily do Nového Jičína, kde byl letos cíl trasy. Tradiční závod veteránů odstartoval dle historických zvyklostí na rekreační chatě Retaso na Horní Bečvě. Poté se vydali směrem do Kopřivnice. Na trať se letos postavilo 71 vozů z České republiky, Slovenska a Německa. Já už tady jezdím
od 73. roku, takže už něco trochu pamatuju. A měli jsme z toho trochu obavy, že těch aut bude ubývat, ale je to spíš naopak. V Kopřivnici se první vozy objevily po 11. hodině. Projížděli městem dle aktuální dopravní situace a řadili se okolo radnice, kde si je zvědaví návštěvníci mohli prohlédnout a prohodit pár slov s posádkami. Tak většinou se jezdí kolem 80-100 km, ale letos, protože je to součást okresních slavností v Novém Jičíně, tak je ta trať zkrácena zhruba na 50 km. Tam jednak se jede podle itineráře, pak se dělají testy ze znalostí hlavně historie a takové věci. Před radnicí posádky plnili soutěžní úkoly v rámci jízdy zručnosti. Hned poté odjížděli do cíle v Novém Jičíně. Krásné auta přijeli zase letos od roku 24. Jsou tady a až po vlastně Tatra 700. My jsme posádka Tatry 12 z roku 1930, které vlastně pro vedení Weissmann, které se vlastně dělalo Weissmannka taková, že bylo kožené vlastně čalounění, což bylo v té době luxusnější verze vozu. V rodině už je nějakých 35-40 let, co víme. Tatra je typ 52, rok výroby 37, šestimístná limuzina. Původně to bylo četnické auto služební. Máme už Tatru asi 15 let. Je to Tatra z roku 1931, v naší rodině od roku 38. Vlastník byl můj děda Josef Veřidovský, potom vlastně další vlastník byl můj otec Vladimír Veřidovský a nakonec jsem to nějak podědil i já. Renovace trvala od povodní v roce 97, 14 let. Je to krása a je to radost s tím jezdit samozřejmě. Letošní ročník rally příhodně doplnilo jubileum jednoho z prvních závodních jezdců značky Tatra, Friedricha Paula Hickla. Od jehož narození uplynulo 130 let. Ten se právě narodil v Novém Jičíně. Absolutním vítězem rally se stal Jiří Polášek mladší s vozem Tatra 57 Sport a Jaroslav Chytil z Pohořelic Tatrou T613 získal pohár města Kopřivnice. První ročník soutěže o nejlépe a nejchutněji uvařený guláš z čehokoliv vypukl v sousedním Štramberku v sobotu 5. září na Bařinách. A protože pravidla byla přísná, ochutnávat se mohlo až ve 14 hodin. Do té doby se ve sportovním areálu nedočkavě hladem tísnilo téměř 500 lidí. Muselo se totiž počkat na hodnocení poroty, protože všechny guláše, tedy kromě pořadatelského, byly soutěžní a důležitý byl verdikt, protože na vítěze čekaly pěkné ceny. Neměli dovařené 3 týmy maso, tak jsem řekl, jestli všichni souhlasí, kdybychom to posunuli na ty 14. hodinu, aby vlastně to maso měli všichni kompletně, aby mohli ti lidé vlastně koštovat ty guláše. První ročník gulášové slavnosti aneb gulajšovou show ve Štramberku připravilo město společně s fotbalovým klubem a dalšími spolky. Tomu také odpovídal program. Dopoledne se vařili guláše, odpoledne degustovalo a také bylo naplněno fotbalem, soutěžemi a relaxem s country kapelou Cizinci. Inspirací byl loňský 0. zkušební ročník. Bylo 5-6 týmů a řekli mi, uděláme to trošku ve větším stylu, a aby se lidi vlastně vlezli, tam větší návštěvnost s fotbalistama vlastně a s městem Štramberkem jsme vlastně zkusili udělat první ročník vlastně ve Štramberku na Bařinách. Do soutěže se nakonec přihlásilo 5 týmů, jeden z Kopřivnice a 4 ze Štramberka. Byl jsem překvapen, tam byl ten guláš tým z Kopřivnice, ti měli gulášek na bázi zeleniny. Způsob hodnocení byl naprosto originální. Guláše hodnotili samotní jejich autoři. Z každého týmu byl vybrán tiskový mluvčí. Vlastně anonymně, já jsem donesl jim guláše vlastně, tak od jedničky do pětky hodnotili vlastně, nevěděli sami, koho to je guláš, kdyby se ho poznali, tak si mohli dát nejvyšší hodnocení, ale bylo to tak hodnocení tak těsné, že to bylo všecko o jeden bod a museli jsme potom udělat vlastně i 2/4 místa vlastně. Teprve až porotci zdegustovali a obodovali všechny své výtvory, vrhli se na guláše návštěvníci a kotle se vyprazňovaly závratnou rychlostí. Během chvíle doslova zmizelo přes 400 porcí. A jak dopadla samotná soutěž? 4. místo společně obsadili týmy opraváři a chodůrci, kteří jako první prodali vše, co měli. 3. skončili kopřivničtí Masters Guláš. 2. pozici získal kulinářský tým A je to a jako nejlepší byl vyhlášen guláš z dílny Natky Skřibí.
třídenní festival medu a písničky odstartoval ve čtvrtek 3. září v areálu Muzea fojtství a přivítal stovky návštěvníků. Akce byla zaměřená především na ukázky včelaření, zajímavé dovednosti a hry pro děti i dospělé. Naučné přednášky navíc rozvinuly vědomosti široké veřejnosti a také nechyběl bohatý hudební program. V minulém roce uspořádali místní včelaři společně s regionálním muzeem první ročník medového dne. Díky větší finanční podpoře mohli letos nabídnout bohatší program. Podařilo se mi na krajském úřadě Moravskoslezského kraje získat dotaci a to byl ten impuls, že vlastně jsme to udělali na 3 dny, protože ta práce s tím je tak obrovská, že jeden den vlastně je jenom takové to pozlátko a dalších x dní je ta práce, takže teďkom to pozlátko bylo 3 dny, když vlastně to byla taky práce. Ve čtvrtek i v pátek dopoledne byla akce zaměřena především na děti z místních škol. Ve čtvrtek byly školky od rána do oběda, do oběda. Soutěžili, měli toho spousta. Od návštěvy všelnice po soutěže různých disciplín, jak včelařských, tak třeba řekněme i pohybových, ale ze včelařským náčiním. A zapojili jsme do soutěží paní učitelky, takže ty si taky zasoutěžili a teď nás čeká ještě návštěva všech školek s cenami a s poděkováním jednotlivých účastníků, protože školky nemohly tady absolvovat s náma oba dva dny. Co se týče škol, to bylo taky velký, protože každá škola poslala družstva, dokonce jedna poslala 2 družstva. Děti byly neskutečně připravené na to, že to nejsou děti včelaři, nějak nemáme kroužek, tak ty děcka byly úplně božské, protože měli nachystáno všechno. Byly připravené a těžko se rozhodovalo, kdo vyhrál. Nakonec na prvním místě skončila škola z Dislavy. Všichni návštěvníci mohli v průběhu festivalu získat zajímavé informace a včelařské zážitky, případně si odnést různé výrobky a pochutiny nebo jen ochutnávat medové produkty. Čtvrtek byl zvolen dnem medoviny, vína a burčáku. Pátek byl dnem perníku a guláše a sobota dnem medu a farmářského trhu. Lákavý a bohatý byl také kulturní program. Byl zájem o med, byl zájem o medové výrobky, co bylo super, byl zájem o přednášky. Měli jsme tady 2 kurzy, měli jsme tady k tomu další 3-4 přednášky a všechny byly, dá se říct, plné. Jo. Takže nejenom o té kultuře, ale i o tom včelařství to bylo úplně super. Navíc, když vzpomeneme, není to jenom o muzice, o té písničce, měli jsme tu divadla. Bylo tady divadlo Štramberg, Kotou Štramberg, které bylo perfektní, protože ženské zahrály hru, která sice není pro všechny, ale bavilo se tam a bylo vyprodáno. Na druhý den jsme měli loutkové divadlo pro děti, to samé. Čili plno lidí a všichni celkem spokojení. S přípravnými pracemi, pořadatelskou službou a dalšími úkoly pomohla kopřivnickým včelařům také okresní organizace Včelařského svazu a někteří členové republikového výboru. Co nám pomohlo hodně, byli vlastně takoví ti naši kamarádi, ti, co nejsou včelaři přímo, ale chodí třeba s náma na včelnice, pomáhají nám a vlastně tady u té akce udělali taky obrovský kus práce, aniž by byli členové spolku. No a nesmím zapomenout na kluky ze Sunaru, kteří udělali neskutečný kus práce, takové té opravdu, té fyzické, nejenom to, že si tady zahrajou. Kromě koncertu kopřivnické legendy se na festivalu představila i známá ostravská kapela Buty, Pavel Novák se skupinou Family, z domácích nechyběla Selin Bosu či vokální sdružení STK. Pěvecký soubor Gaudium se sbormistryní Věrou Michálkovou o prázdninách vzorně reprezentoval Kopřivnici ve francouzském družení městu Trap. A i v následující sezóně se chystají účinkovat na mnoha místech, proto sbor pro novou sezónu hledá pěvecké posily. Sbor je určen pro mladé od 11 do 26 let. Pěvecký sbor Gaudium byl založen v roce 2011 a impulzem k jeho vzniku byli samotní mladí pěvci, kteří chtěli více než jen zpívat jednou ročně na soustředění v Hranicích. Je to pěvecký sbor hlavně mladých lidiček. Je založen pro každého, kdo má rád sborové zpívání a taky pro každého, kdo si třeba nevěří zpívat úplně sám a chce si splnit své ambice a zjistit vlastně, že mu to jde. Většina sboristů studuje jako hlavní obor hru na hudební nástroj a zpívání má přispět k rozvoji jejich celkové hudebnosti. Vystupovali jsme nebo zpívali jsme v chrámu svatého Víta v Praze při slavnostní stonožkové mši, které celebroval sám
jeho eminence Dominik kardinál Duka. Gaudium pravidelně účinkuje na koncertech základní umělecké školy Miss Music, na akcích města a především spolupracuje s pěveckým sdružením Kopřivnice, které převzalo nad souborem Gaudium pomyslný patronát. V loňském školním roce oba tyto sbory společně vystoupily v Praze. Byl to koncertní zájezd, odspívali jsme dva koncerty. Jednak pěvecký sbor Gaudium vystoupil se svým programem, pak taky s programem s pěveckým sdružením Kopřivnice a s programem společným s tamnějším sborem. A musím teda říct, že dětem se dostalo velkého zadosti učinění, protože za svou práci, píli a snahu byly odměněny obrovským aplauzem. Letos v červnu se mladí úspěšně představili v partnerském městě Trap ve Francii. Jako sbormistr bych velmi ráda, kdyby se náš pěvecký sbor rozrůstal. My jsme v tom roce 2011 začínali na nějakých 10 členech. Dneska už je těch mládežníků nebo dětí zhruba 25. A my zkoušíme každý čtvrtek tady v prostorách školy od 4:15 do 7 hodin večer. Repertoár sboru je vybírán s ohledem na věk zpěváků, ale snaží se o žánrovou pestrost. Proto má na programu kromě dětských a lidových písní i duchovní skladby od středověkých chorálů až po současnou tvorbu, gospely, spirituály i muzikálové, filmové a populární melodie. Sbor je otevřen a rád přivítá nové zájemce. V pátek 4. září druholigový kopřivnický hokejový tým poprvé vyjel k zápasu na novou ledovou plochu. Prvním soupeřem, který na nový led vyjel, byl HC Karviná. V přípravném utkání nová chladící technologie fungovala na 100%. Kopřivnice také vyhrála 5-2. Zimní stadion má za sebou počáteční 5měsíční etapu rekonstrukce. Cílem první fáze, která začala v dubnu, bylo zmenšení objemu skladovaného čpavku, eliminace rizika ekologické havárie a snížení provozních nákladů. Po výměně potrubí pod kluzištěm byla uložena nová ledová plocha a její hrazení. Proces chlazení monitoruje a reguluje poloautomatický systém s částečnou obsluhou. Na nové ploše byly instalovány bezsloupkové mantinely dle aktuálních regulí IIHF. Kolem byly položeny gumové povrchy pro pohyb bruslařů. Po tlakových zkouškách, které proběhly v první polovině srpna, mohl být systém napuštěn čpavkem a poté zahájen zkušební provoz. Náklady projektu přesáhly 30 milionů korun, přičemž téměř 21 milionů kryje dotace ze Státního fondu životního prostředí. Výměna sedeček, řešení vstupního vestibulu haly a šaten pro veřejnost bude realizována až ve druhé etapě, která se připravuje na příští rok. Zrekonstruovaný zimní stadion s novým zařízením ocenili jak hokejisté, tak diváci. Při prvním souboji s Karvinou v první třetině Kopřivnice nebyla pořádně naladěna. I když se fanklub snažil, co to šlo. Další hra už ale přinesla ovoce a třetí třetina s výsledkem 4-1 již byla čistě záležitostí Kopřivnice. Úvodní druholigové utkání HC Kopřivnice versus HC Lvi Břeclav odstartuje v sobotu 12. září v 17 hodin a slavnostním buly jej zahájí kopřivnický starosta Miroslav Kopečný. Tým Dodgeball Olbram Challenge minulý týden vyrazil do Irska na mistrovství Evropy v profesionální vybíjené. Jako jediný tým v České republice se nemusel na šampionát nominovat. V konkurenci 12 týmů z celé Evropy obsadili 10. místo. Kopřivnický dodgeballový tým už přes rok trénuje ve sportovní hale základní školy doktorky Milady Horákové, vždy v neděli od 18 hodin. Loni se Olbram Challenge zúčastnil mistrovství Evropy ve Vídni, tam získali první zkušenosti. Příprava před letošním mistrovstvím Evropy se soustředila především na strategii hry. Takže jsme lepší už v taktice a synchronizování střel, že už vesměs nevznikají takové ty, že sáže po jednom, ale už se stabilně se řekne, ukazujeme si třeba tajně třeba čísla, na koho se bije, máme odpočítané třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6 hráči, protivníci a třeba ukazují číslo 3 a oba dva, třeba, nebo všichni tři bijeme toho třetího, takže už je ta synchronizace úplně o čem jiném a jde to samozřejmě poznat. Pravidelně na tréninky dochází 8 až 10 lidí, při turnajích nárazově dorazí 40, ale příliš možností konfrontace náš tým nemá, protože v celé České republice hraje americkou formu vybíjené už jen jediný klub ve Vlašimi.
Existuje mnoho variant a pravidel této hry, ale obecně hlavním cílem každého týmu vybít soupeřů v tým. Na hřišti se pohybuje 6 lidí, kdy každý má svou pozici. Počet míčů používaných ve hře se často mění, ale 3 až 10 je běžné. Rozdělují se hráči, kteří jsou dobří v házení, doprostřed se dávají hráči, kteří se dobře hýbou, uskakují, vyhýbají balonu a pak vlastně ta poslední pozice jsou ti, kteří chytají. A vlastně jde o to, aby v každém týmu tady ty pozice byly vyvážené a vlastně zvládli tak hráči proti soupeřům, jak chytat, vyhýbat se, tak vybíjet. Evropský šampionát se konal v Belfastu v severním Irsku ve dnech 28. až 30. srpna. Tak v Irsku my jsme se jako za kategorii mužů mohli setkat s 12 týmy, s kterými jsme hráli a dohromady tam bylo 200 účastníků, takže tam byly kategorie, jak jsou muži, ženy a pak mixed, kde hrajou muži i ženy dohromady proti sobě. Tak jsme si objednali tady tyhle ty dresy a máme vlastně všichni stejné. Chtěli jsme hlavně to, že loni jsme měli půjčené, tak jsme vypadali jako Švédové, ale to jsme vypadali konečně jako Češi. Uteklo nám semifinále o jeden hozený balon, kdy jsme měli převahu 5 sekund do konce a prakticky jeden hozený balon nám prohrál tu hru a proto jsme zůstali v té spodní skupině a hrali jsme pak o to 10. až 12. místo. My jsme se hlavně šli podívat na ty zkušenosti, najít to naše, co bychom mohli proti ním hrát, ale jako můžu říct, že určitě oproti minulému roku jsme získali mnoho zkušeností a byli jsme jim prakticky dobrým soupeřem. Kopřivnické družstvo je členem Evropské dodgeballové federace, ve které je celkem 14 zemí. Miroslav Klimecký v pozici prezidenta zastupuje Českou republiku. Mým úkolem jakože prezidenta za Českou republiku, jelikož jsme přihlášeni do té EDBF, jakože Evropské dodgeballové federace, tak je hlavně rozvíjet dodgeball v České republice, což se teďka se snažím právě tady na Miladě chci rozvinout druhý stupeň, jim to ukázat a udělat nábor, jak kdyby do naše tréninky, aby jsme jim ukázali ve smyslu, co to je dodgeball. Celkem 16 účastníků se přihlásilo na jubilejní 20. ročník tenisového turnaje neregistrovaných, který na vlčovických kurtech pořádal pro místní i přespolní hráče v pátek 4. a v sobotu 5. září tenisový klub Vlčovice. Páteční prostor byl vyhrazen dvouhrám, kdy se hrálo systémem každý s každým na dva sety. V případě stavu 1-1 se hrál tiebreak do 10 bodů. S plným počtem vítězství a beze ztráty se tu zvítězil Jaroslav Neuwirth před obhájcem loňského vítězství Vladanem Kopalcem. Třetí místo obsadil Petr Štarha. Sobotní podmračené dopoledne nabídlo výborné podmínky pro hru, nicméně i tentokrát byla účast nižší, než se očekávalo. Hrálo se opět systémem každý s každým na dva sety. V případě stavu 1-1 se hrál tiebreak do 10 bodů. Zvítězil pár Vladan Kopelec, Ladislav Mička s plným počtem vítězství nad párem Čestmír Mičla, Jaroslav Jakubek. Třetí místo pak obsadili bratři Jaroslav a Martin Čeladníkovi. Kopřivničtí házenkáři se po roční odmlce vrátili do extraligy a v úvodním kole 6. září potrápili svěřenci Iva Vávry Hranice. Po poločasové remíze 11-11 ale nakonec prohráli o 4 branky. Kopřivnický kádr brzy po začátku prohrával, avšak náš tým svůj výkon zlepšil a dovedl polovinu utkání do remízy. Úvodních 11 minut druhého poločasu hráli Kopřivničané v oslabení a to pravděpodobně rozhodlo o konečném výsledku 30-26. V čele tabulky je prozatím Ronald Jičín a naši obsadili 9. místo. V prvním domácím duelu přivítají naši házenkáři 13. září Tatran Litovel a 19. září zajíždějí ve třetím kole do Prahy. Stejně jako v uplynulé sezóně vyvrcholí extraliga souboj v play-off a play-out. Mistr bude znám nejpozději 25. května příštího roku a sestupující nejpozději 21. května. Doposud stále bez zisku bodu a na konci tabulky zůstává mužstvo FC Kopřivnice. Svěřencům Miroslava Káni se ani po čtvrtém duelu v podzimní části nepodařilo soupeře překonat a už po prvním poločasu prohrávali 6-1. V druhé části naši skóre alespoň kosmeticky vylepšili na 6-3. V tabulce Moravskoslezského přeboru 1. B třídy skupiny D zůstává v čele 12 body tichá.